A teď můžeme vidět, že na cestě je opravdu, ale opravdu hustý provoz. Pomalu. Že oni tam skáčou z toho. Tak tady. Dobrý den! Dobrý den, novečky. Ahoj. Stůj, krása. Dobrý den! Stůj, Míšo, stůj. A jsme... Ahoj! Kuby, ty bouchneš. A došli jsme. Ahoj! Jak se máte? Kam jdete? Tam všichni jdete. Jedeme dobře na Palm Beach? Pane Beran! Jedeme dobře na Palm Beach? To se nemluví. Ten chlap se strnul za náma, musí mít radost. No, vy máte každý jiný zvonek, to zní dobře.